Zdržovat, půjdeme do toho souběžně. Náš panel se jmenuje Hoří klima, bez energie není civilizace, lze ještě zvrátit Green Deal. Na tyto otázky bude odpovídat Alexandr Vondra, europoslanec za koalici Spolu. Patrně jediný europoslanec, český politik, který skutečně v Evropském parlamentu něco důležitého, co vás potěšilo, prosadil. Rising star české politické scény, Petr Mocinka, taky něco řekne Green Deal. A Pavel Janeček, bývalý ředitel pražské plynárenské, které vysvětlí asi, k čemu jsou dobré povolenky, nebo které, k čemu nejsou dobré povolenky. Začal tento panel, tak já jsem se pokoušel připravit a šel jsem na oficiální stránky Evropské komise, abych si načetl, jak ona si představuje ten Green Deal. A on skutečně podle těch jejich představ, propracovaných představ, má zasáhnout do všech oblastí života, do zdraví, nejen do energetiky, do životního stylu, do bydlení. A je tam jedna taková věta, ze které trošku mrazí, protože je tam napsáno, nebude opomenut žádný jednotlivec a žádný region. Ono to zní jako, že to je dobro pro nás, ale mě z toho mrazí. Takže týká se nás to všech. Já předám slovo Alexandru Vondrovi, aby vystoupil se svým 7-minutovým příspěvkem, stejně tak Petr Mocinka a pan Pavel Janeček. Tak prosím. Prosím tě, jestli s ním mohl ty hodinky tady dát, jako, protože já mám jenom mobil a ten by se furt jako vypínal. A já nemám hodinky, abych měl před sebou ten čas. Jo. A dobrý den, skvělá akce, chci tak ještě tady Vlastu Veselýho ocenit za to, co dal dohromady, mimořádný výkon. Green Deal, že jo, jako no one left, will be left behind, to je ta jako formulace, kterou přiložil Dalibor a je často v těch dokumentech jako označována, že nikdo jako nebude opomenut, jako každému pomůžeme, jo. Ale samozřejmě, že to znamená i to, že se to dotkne každého, to už cítíme a už několik let říkám vlastně, přinese vám to lidi, že jo, zdraží to, aby se to rýmovalo bydlení, topení, dopravu, potravu, jo. A čili vlastně všechny základní životní potřeby. Mimochodem, kdybych teda se měl trochu odpíchnout, tak před těmi 6 lety, kdy architekti Green Dealu rozmýšleli tu strategii a vlastně mezi lidma to nebylo jako urgentní vůbec. Jo. Tehdy jsem slyšel v těch koridorech, chceme něco udělat, ale v těch průzkumech veřejného mínění jako, to vlastně není jako problém, ta klimatická změna. Tak spustili akci Greta, že jo. Jo, to byl prostě záměrně spuštěná PR-ová akce, která zhysterizovala západoevropskou veřejnost. Tady to tolik nefungovalo naštěstí, ale na západě to jako za rok se vlastně jako to projevilo dramaticky na výzkumech veřejného mínění. A začali konat, že jo. A ty teda přišli s tou strategií a udělali první jako věc, která je pro nás vysloveně škodlivá, protože ty opatření jde rozdělit jako na nějaký mitigační, to znamená, budeme bojovat proti CO2, anebo ty opatření adaptační, tak se jako na to nějakým způsobem připravíme, pokud jsou nějaký, že klima se mění neustále, jo. Čili a dramaticky se jaksi upřednostnili ty opatření mitigační, to jsou všechny ty dekarbonizační legislativy, dominantně v energetice, ale i v dopravě, nakonec to jde i do zemědělství a podobně. Je to podle mého soudu jako hluboce špatná taktika, protože v zásadě je to jako když teda by se blížil sem nějaký slejvák, jo.
tak vy máte jako teda dvě možnosti, buď teda meetingovat, že tam jako přijdete a teď se budete snažit ten slejvák nějak jako zrušit, nebo zaklínat, nebo něco takového, jo. A nebo si prostě vezmete deštník, jako adaptujete se, vezmete si deštník, nebo se schováte domů, že jo. Co uděláte, to druhý. A bylo evidentní, a je doteďka evidentní, že ty mitigační opatření vlastně nepřinesou v politicky dohledatelným horizontu žádný efekt, jo. Ani naše vnoučata, jakoby, i kdyby nakrásně, jako my tady v Evropě jsme se rozkrájili, tak naše vnoučata nic nepoznají, jo. Zatímco ty adaptační opatření, tam opravdu se v řádu leto i my starý, jako za chvíli důchodci, jako můžeme z toho nějaký benefit jako mít, jo. Čili proč se to udělalo? Já jsem jako hluboce přesvědčený, protože tohle drajvovaly země, které mají úplně jinou strukturu vlastně průmyslovou, než máme třeba my tady nebo Němci. Prostě Holanděni, Skandinávci, jo, Irové. Prostě je to taky vlastně redistribuce bohatství a vlivu v Evropě, jo. Ty, kde mají těžký průmysl, energeticky náročný, čili uhlíkově náročný, tak ty na to doplatěj, ale zase je to prostě víc zero sum game, do toho jdeme jako zpátky, že jo, jako jo, od toho, to je celá podstata deglobalizace, vítězství jednoho bude porážka druhého, jo. Tak na tom samozřejmě ty, co mají ten levný vítr a levný slunce na tom jako permanentně, že, tak jako na tom vydělají. Jakmile Green Deal přišel i do té trošku adaptační sféry, lesy, pole a tak, tak najednou ty, co nás nejvíc mistrovali, jo, ty Holanděni, ty Brvancové, jo, ty Švédi, ty Finové, ty Dánové, tak nejvíc se začali bouřit, protože najednou jim začal někdo říkat, že ty Švédové už nemají dělat ty holosiče, jo. Jo, a konec je k nábytkářskýho průmyslu, že ty Holanděni nemají prostě mít tak intenzivní zemědělství, jo. Čili z tohohle jako na tom se dá krásně ilustrovat, jako o čem to je, jo. Ty nástroje, no, emisní povolenky je samozřejmě zločin, jo. Je to ale, že jo, to musíme jít zpátky 15-20 let, když se to dávalo dohromady. Daleko, když už něco, a jakoby renomovaný instituty IFO v Mnichově a takhle vždycky říkali, daleko lepší byla normálně uhlíková daň, že jo, protože ta aspoň, jako ten stát to má nějaký způsobem v roce, když to tohleto, na tom se jako obohacují americký penzijní fondy a další, jo, ten, pak ten stát do toho musí prostě zasahovat a regulovat ty ceny, dělat tam, je to, a já jako, samozřejmě bylo krásný to zítra jako opustit, jenom jako upozorňuji na to, že prostě 80% našího bohatství prostě vzniká v souvislosti s nějakým exportní činností a z 80% ta exportní činnost je orientovaná na evropský trhy. Honza Zahradil má samozřejmě pravdu, že by bylo žádoucí to víc diversifikovat, ale to je jako píseň jako mnoha a mnoha let. A kdybychom my jako prostě ani ty Poláci, ani ty Maďaři, kteří jsou velmi odbojní, tak jako od tohohle jako neodešli. Čili myslím si, co dělat, jo, s tím. A zaprvé je to samozřejmě v nějakým komplexním rámci, tak první jako modlit se, aby vyhrál Donald Trump, jo. Protože Američani, když vyhraje Donald Trump, tak od toho odejdou, jo. A v tu chvíli to bude mít Evropa strašně těžký, jako svoji pozici, jako toho lídra obhájit, jo. Protože už dneska na to brutálně jako doplácí, je to vlastně konkurenční výhoda pro Američany, Číňany, Indie a další, jo. Za druhý postupná demontáž, jo, a přeci jenom ty nálady se měněj, já myslím, začít je nutno tam, kde to jako, každým řídíme ten automobil, jo, každý ho potřebuje na cestu do práce a to téma, jako, který jako jsme jako používali, jo, před těma volbama, tak bylo zcela na místě. My jsme teď vyvolili ve Štrasburku v úterý na plenárce debatu o automobilovém průmyslu, protože ta situace je opravdu šílená, jo. Propouštějí se lidi, zabírají se závody, oni nejsou schopní prodávat ty elektromobily, jak si to naplánovali.
A není cesta, je drahá elektřina, drahý auto, není infrastruktura, nikdo to jako v takovém množství nechce. Takže najednou se poprvé za 6 let mi stalo, že nadpoloviční většina těch diskutujících v tom plénu říkala to též, co já. Jako pro mě to bylo jako pohlazení. To není revoluce, jo? Zase pozor, ale je to nějaký indikátor, že Greta je dneska persona non grata. Jo? Akorát tady jeden váš novinář se teď za ní postavil, ale myslím si, že jako to kývadlo se v tomhle začne vracet, protože opravdu dopad toho, že to zdražuje všechno, jako začali cítit normální lidi. Dva zelený mi teď v Evropském parlamentu říkali, že by bylo lepší přestat používat Green Deal to zelený, že to těžce poškozuje jejich značku politickou. Já nepotřebuji být stopován, protože my v institutu Václava Klause jsme zvyklí si dělat přípravu, takže já tady mám několik poznámek, který bych chtěl říct, a jakmile to dořeknu, tak můžeme předat slovo dalšímu. Takže víme, jak seš vycvičený, to uvidíme. Takže dámy a pánové, vážení hosté, děkuju za pozvání tady na ten konzervativní kemp. Rád tady vidím mnoho známých tváří. Blahopřeju organizátorům, Vlastovi Veselému a Společnosti pro obranu svobody projevu za to, že se jim to podařilo tady tak profesionálně uspořádat, a doufám taky, že nezůstane u jedné akce a že se tady potom sejdeme někdy v budoucnu na nějakém opakování. No, protože se nacházíme v panelu, který se týká mimo jiné taky zelené transformace, neboli Green Dealu, tak já bych řekl pár slov tady k tomu. Předem říkám, že nejsem žádný expert na energetiku nebo na průmysl, na to si ani hrát nehodlám, ostatně to tady je výrazně kvalifikovanější Pavel Janeček, ale já bych chtěl říct několik politických poznámek k tomu. Takže zaprvé, co to je? Zelený úděl a zelená politika jsou nástroje evropské radikální levice, které jí mají zajistit dostatek prostředků pro nový gigantický přerozdělovací v podstatě socialistický koncept. V jehož rámci má dojít k násilné převýchově celé společnosti za její vlastní peníze. Aby to lidé lépe přijali, tak se tady falešně žongluje s termíny, jako je ochrana přírody, ačkoliv boj s klimatem s ochranou přírody absolutně nesouvisí. Mrzačí se pojem demokracie, která je sama o sobě samozřejmě špatná, protože správnou se stává až v momentě, kdy se jedná o takzvanou liberální demokracii. A aby bylo možné tady ty vytyčené fanatické dekarbonizační zelené cíle Evropské unie uskutečnit, tak demokracie jako vláda většiny prostě musí skončit a musí být nahrazena právě tou liberální demokracií. Ta oproti vládě většiny představuje de facto nadvládu menšin. V níž je samozřejmě mnohem snazší prosadit cokoliv menšinového, ale to i bez ohledu na názor nějaké většinové společnosti. Například tady tu aktuální zelenou sebevraždu průmyslu, energetiky, bankovnictví, školství, ale vlastně prosperity celé společnosti. Jedním z takových základních nebo zásadních nástrojů té liberální demokracie, který má normálního člověka zbavit nějakých kořenů a společenské kotvy, je vnucování mu pocitu viny a studu a nutnosti se z něj nějakým způsobem vykoupit. Proto najednou hrají tak velkou úlohu pojmy, jako je otroctví, rasismus, holokaust, vykořisťování, xenofobie, sexuální násilí, ale hlavně příroda a její ničení. Proto jsme svědky poklekávání na fotbale před černošskými hráči, proto vidíme strhávání soch, proto povinně vítáme migranty, proto musíme prožívat různé kampaně, mýtů a tak podobně, ale taky proto zde máme Green Deal a pokusy podřizovat ekonomiku tady tomu zelenému náboženství. Proč náboženství? Vlastně neustále pokusy vyvolávat paniku ohledně těch klimatických změn vedou stále častěji k projevům různých vášní a hlavně netolerance. A právě proto lze teorii lidmi způsobeného globálního oteplování označit jako náboženství a její stoupence v podstatě za věřící. Je jeden český teoretický fyzik, který řadu let působil na Harvardu, Luboš Motl,
v jednom ze svých textů uvedl trefně: globální oteplování má svůj prvotní hřích, má své kazatele, má své kacíře, má své pokání, odpustky a dokonce i konec světa. Takže jak se těm zeleným věrozvěstům podařilo zmanipulovat široké masy veřejnosti, aby žili ve strachu z toho, že uhoříme, pokud si okamžitě nezakážeme auta, nezastavíme průmyslovou výrobu, nezdražíme si energie a nezlikvidujeme celou ekonomiku? Byl to takový jednoduchý trik. Po celou historii naší civilizace stál vždycky ve středobodu všeho, veškerého uvažování člověk. Člověk a jeho blaho. Protože chceme, aby se člověk měl dobře, aby nebyl nemocný, aby nežil v bídě, protože jenom ten uspokojený život člověka mu dává, mu generuje tu energii a ochotu pro zvelebování toho prostředí, ve kterém žije. Ostatně bohatá společnost se vždycky uměla chovat k životním prostředí daleko lépe než společnost chudá. No a tady těm klimatickým evangelistům se v posledních letech a dekádách podařil takový úžasný shift. Oni vlastně toho člověka ze středobodu uvažování vyňali a nahradili ho planetou, nebo chceme-li přírodou. To znamená, veškeré vlastně naše uvažování a konání má nyní směřovat výlučně k záchraně planety. Jenomže tím se ten člověk, o jehož blaho vždycky šlo, stal v podstatě škůdcem, ničitelem, drancovatelem naší matky země a tak dál. To znamená, z nějakého, řekněme, antropocentrického přístupu ke společnosti jsme se dostali k antropogennímu ničení planety. A právě tady vznikl ten novodobý prvotní hřích, dědičný hřích, tady vznikl onen pocit viny, který v nás tady ty zelení fanatici pokouší se vyvolávat. Tady vznikl požadavek na život v odříkání, jimž ten hřích proti přírodě můžeme alespoň symbolicky odčinit. A tady vlastně vznikl zatím nejvážnější útok na svobodu a na kapitalismus, který podle mě jediný dokáže garantovat slušnou životní úroveň všem a nejenom hrstce vyvolených za naše daně. Takže člověk, ale taky vše, co by mu mohlo přinášet blahobyt, nebo alespoň zlepšení života, tedy dostupné energie, fungující průmysl, masový rozvoj automobilismu a tak dále, to vše jsou nyní nepřátelé, proti nimž je potřeba bojovat, které je potřeba převychovat, zregulovat, ovládnout a omezit. Když jsme sem na tu konferenci jeli, dostali jsme od ředitele Společnosti pro obranu svobody projevu zadání, jako jednotlivý vystupující, v něm stálo: navrhněte a vysvětlete 3 prioritní kroky, které byste doporučovali příští konzervativní vládě jako realistický koncept k nápravě současného stavu. No, já bych rád tady vyzdvihnul význam toho politického řešení jako takového. Protože jakékoliv řešení technické nebo legislativní toho současného marazmu je nesmírně komplikované, ale daleko důležitější a možná o dost jednodušší je to řešení politické. Vládní politici prostě musí najít odvahu a říct ne. Kategorické ne. Ne tomu Green Dealu, ne zelenému fanatismu, ne zelené transformaci, ne zelenému zbídačování společnosti. Já už to nějak zrychlím. Chci říct, že prostě... Já vím, proč tě mám hlídat, jsi politik, tak já tě musím hlídat, že jo? Nevěřím ti ani slovo na začátku. Takže bude-li to politické rozhodnutí tady v té oblasti znít ne, tak pak se jakékoliv klidně i nesmírně složité technické řešení stává pouze řešením technickým. Takže tady navážu na Patrika a řeknu, že příští vláda by teda měla mít sebevědomí a hlavně odvahu. Odvahu změnit ten přístup. Musím si tady trošku rýpnout do současné vlády, která je v tomhle ohledu bohužel vládou zbabělců a zaprodanců. Reprezentanti ODSky obvykle začínají vyskakovat až v momentech, kdy už je celá věc upečená a nedá se s ní nic moc dělat. Ale když třeba měli možnost, například když měli předsednictví, tak mohli řadu věcí zablokovat, ale tiše jak velké spokojenosti těch zelených Timmermansů právě dotáhli tady tu jejich realizaci. Jo? To právě české předsednictví dalo tomu Green Dealu skutečně konkrétní podobu. Jo? Nevymluvujeme se na Babiše, to je opravdu laciné. Tady musím připomenout jednu pochvalu jedné klimatické aktivistky Martinkové z roku 2022 z prosince, tedy ze závěru slavného fialového předsednictví, která na stránkách Lidových novin uvedla, že když chceme, tak umíme být světoví. A cituji:
Před Evropou ležel nelehký úkol najít shodu na jednotlivých balících z klimatické legislativy známé jako Fit for 55. Ačkoliv se na začátku předsednictví očekávalo, že se Čechům podaří dojednat dohodu možná na dvou z nich, nakonec jsme zvládli sjednotit Evropu a dokonce na 9 z celkem 13 legislativních návrhů, a to včetně nařízení o emisích z automobilů. Konec citace. To teda mimochodem, už jsi 9 minut. Už minutka končím. Mluvila i o teda normě Euro 7, jo, pane europoslanče, ale taky o tichém schválení platby za emisní povolenky z pohonných hmot, nebo z vytápění domácností. Jo. To, že dneska Stanjura s Fialou vyskakují a hystericky vykřikují, že chtějí hledat způsoby, jak to jako zastavit, tak to už je prostě pozdě. A co teda na závěr? Na závěr, abychom zamezili nejhoršímu, jo? Abychom zamezili nejhoršímu, tak příští vláda bude muset být v první řadě politicky odvážná. Za prvé, bude muset mít odvahu jednat o výjimkách. Za druhé, bude muset najít odvahu blokovat ty nejšílenější návrhy na úrovni Evropské rady i za cenu silné kritiky a vyhrožování z Bruselu. Za třetí, bude muset najít odvahu neimplementovat některá přijatá evropská legislativní opatření do našeho právního rámce i přes hrozbu vysokých pokut, protože žádná pokuta není tak vysoká, jako je cena za likvidaci průmyslu, energetiky a životní úrovně milionů lidí. Za čtvrté, vláda bude muset najít odvahu vstupovat do aliancí s různými kverulanty a nepopulárními problémovými členy Evropské unie, kteří se nestydí říkat některé věci nahlas, a zase i za cenu nějaké kritiky. No a za páté, v neposlední řadě, pokud nastane situace, která bude skutečně kritická, tak bude příští vláda možná muset najít i odvahu k tomu, že pohrozí Bruselu možností zahájení nějaké vnitronárodní diskuze o vystoupení z Evropské unie nebo hledání nějaké nové formy omezeného členství České republiky a některých dalších zemí. Kdybyste Evropské unie nechal tu aktivistku, tak by ti to vyšlo. Já jsem si přinesl rekvizitu, protože jsem věděl, že budu mluvit po Petrovi Macinkovi a to fakt není jednoduchý. Takže jsem si přinesl rekvizitu a chtěl bych si připít se svými tady spoluřečníky Green Dealem. Na zdraví. A ono, když se napijete, je to peppermintka, samozřejmě má to etiketu, oni to teďka začali dělat, tak... No, když se napijete trošku, tak najednou zjistíte, že to sladké, je to fajn. Když toho vypijete víc, ten život si maličko osladíte, ale ta kocovina ráno musí je pekelná. A to přesně je Green Deal. Já si myslím, že nic přesnějšího být nemůže. Jestli já mám tady vysvětlovat něco o tom a obhajovat emisní povolenky, tak to nemůžu, protože tady bylo řečeno, že to je zločin. Já nevím, jestli je to zločin, to je čistě jaksi finanční instrument, to není nic jiného. Zrušit je asi není úplně možný, pouze za předpokladu, že by nastala pátý bod Petrova vystoupení, to znamená hovořit o nějaké třeba alternativně k Evropské unii, protože kapři si rybník nevypustí a bohužel ty emisní povolenky nejsou ničím jiným než přímým příjmem Evropské unie, jsou spekulativní záležitostí a mají je především čínské obchodní společnosti a banky. Není to Amerika. Chtěl jsem začít slovem hovno hoří, protože se to jmenuje hoří planeta. Voda, která hoří, a Niedermayer hoří. Niedermayer prostě vystoupil před tím a hořel, nechtěl, aby jeho děti umřeli. A já nevím proč, jo? On prostě mluvil o tom, že je vědecký konsenzus o CO, já teda ten vědecký konsenzus moc neuznávám, protože třeba na konci 19. století bylo řečeno Lordem Kelvinem, konkrétně ve Francouzské akademii, že těžší věci než vzduch nemohou létat. To byl taky vědecký konsenzus. A podívejte, někteří se možná přiletěli helikoptérou. Takže teď je to tak, že my tady mluvíme o 8% podílu Evropy na emisních povolenkách, nebo na emisích jako takových CO2 a metanu. Vyčítáme krávám a lidem, že prděj, já nevím. Přijde mi, že to je prostě čistě selektivní výběr. No a k tomu, jaký to má důsledky, tak vidíme totální dekarbonizaci, která rezultuje potom v totální deindustrializaci. Vidíme obrovské zaostávání, protože už tady mnoho let pan Vondra
teda zmiňoval, 20 let dozadu se stavěly emisní povolenky, mluvili jsme v headlinech o tom, že nebudeme investovat do spalovacích motorů, no co se stalo, přestali jsme do nich investovat, to znamená, tam se stavil vývoj, teď zjišťujeme, že elektromobily nikdo nechce, až na pana Hataše a podobný lidi, oni mají sociální fakultu, tak oni to porozumějí a nic proti ním samozřejmě. Ale prostě takhle to je, takže teď by znova vyvíjíme auta na spalovací motory, ale ta ztráta tam je, ty headliny totiž rozhodují. Víte, já mám mít tři body, ono jich je víc, já jsem si je tady sepsal, ale nejsem tak pečlivý jako Petr Macinka, a tak zkusím kousek přečíst, že, a to, já jsem se nazval koncepce energetika do roku 2030, jo, a řekl jsem, že energetika jako taková nemůže být vystavena volnému trhu. Do roku 2002 byla veřejnou službou a cena za jednu kilowattu byla 1 koruna. Pan Tykač někde hovořil o tom, co jsou variabilní náklady, fixní náklady, jak se podílí emisní povolenka na konstrukci ceny. Já se nebudu pouštět, že to publikum tady není na to úplně připraveno, ale v podstatě je to tak, že vyrábíme elektrickou energii někde za 0,5 koruny a zbytek je emisní povolenka a zisky bank. Protože ta žárovka, která tamhle svítí, z podstaty věci, je to ta elektrická energie, která byla klidně vyrobena teďka v uhelné elektrárně ve Chvaleticích třeba. Ale tu elektrickou energii nějaký obchodník vám pro vás koupil třeba 2 roky dopředu. A to je proto, že elektrická energie není skladovatelná. To je ten základní problém. To, že hovoříme o baterkách a podobně, to je taková marginálie, kterou systém má cenu úplně akcentovat. Plynárenství je jiná věc, protože v Čechách neexistuje primární zdroj. Proto v plynárenství nemůže existovat reálná konkurence a dodavatel musí být schopen kalkulovat své enormní náklady na přepravní cesty. To je hrozně důležitý. V roce 2006 došlo k takzvanému unbundlingu, oddělení ceny komodity od přepravních cest. A to znamená, že v podstatě je těžko kalkulovat peníze na investice do sítí jako takových a návratnost jako takovou. Je fundamentální, a to je jedna z těch mých zásadních tezí, aby Česká republika a každá země měla právo na vlastní energetický mix bez jakéhokoliv diktátu Evropské unie a případné penalizace. Takzvaná selektivní taxonometrie nesmí a nemůže být aplikovatelná. Navrhuji také vytvoření ministerstva energetiky a také bych navrhoval vykoupení minoritních akcionářů ČES. Víte, já to říkám 3 roky, můžete si to najít ve všech mých textech, verbálních i písemných, že se žádná jaderná elektrárna, ani žádný jeden blok, ani dva stavět za této vlády nebudou. Jsem připraven na to vsadit nějaké jmění. Vložení části podílů ve státem vlastněných energetických společnostech a případně vydávaných dluhopisů na investice do zdrojů infrastruktury do nového státního penzijního fondu jako součást 3. a 4. pilíře, až tak si myslím, že by energetika měla být jaksi provozována. Legislativně, vystoupení ze systému emisních povolenek a nebo jejich zafixování, což mě přijde v současné době asi racionálnější, třeba na 10 eurech, a zrušení volného obchodu s povolenkami. Uvolňování, nákup a zpětný prodej by v takovémto případě podléhalo například ministerstvo financí jako forma spotřební daně. Green Deal, včetně elektromobility, podporovat skutečně pouze environmentální opatření, od síření, odlučovače popílku a tak dále. Zrušení diskriminačního zákona na výstavbu jaderné elektrárny, plus samozřejmě všechny ty souvislosti s notifikací v Evropské unii. Zavedl bych centrální dispečink jako součást OTE. Zpřísnil bych podnikání obchodníků na trhu a přeshraniční obchod bych podřídil přímo státnímu obchodníkovi. Zastavil bych stavby neekonomických obnovitelných zdrojů s nároky na systémové služby. Podpora domácích, domovních a podnikových obnovitelných zdrojů s vlastní spotřebou nebo v rámci komunitní energetiky pouze. Revidoval bych stávající nastavení všech obnovitelných zdrojů. Provozní přenosová síť a distribuce. Nepoloval bych další VVN propojení do Polska. P je U krát I. Výkon je napětíkrát proud. Čím vyšší VVNK, tím větší proud můžeme přenést v nízké sazbě do Německa, tím více můžeme koupit ve špičku z Německa. Koupit. Zastavení podpory vetky bateriových úložič, mařičů elektrické energie a podobně. Jako jediný a zásadní bych podporoval regulační aspekt sítí, a to přečerpávací vodní elektrárny. Jako zásadní prvek energetizační sítě. Zásadní.
kogenerační jednotky a další systémové služby. Jsou tady tři lokality, dokonce jedna na Prameníku v severních Čechách je připravena. Vůbec by to nebyl problém. Zdrojově pokračoval bych těžbou uhlí, zákaz likvidace šachet, uvolnění limitů a podpora skrývek. Zastavení likvidace parních elektráren jako zásadního komponentu tvrdých zdrojů minimálně do doby najetí nového nebo nových bloků jaderné elektrárny. Ono stejně 42% jede z uhelek, to znamená, jejich odpojení je nemožné. Ne, v zásadě nemožné, je nemožné. Zahájení řádných výběrových řízení na bloky jaderné elektrárny Dukovany a Temelín. Zvážil bych založení české společnosti na výstavbu jaderné elektrárny. Tady slyšíme často, že je potřeba jaksi dělat biznis s vyšší přidanou hodnotou. To je přesně ono. Prostě my potřebujeme, aby tu vyšší přidanou hodnotu jsme generovali na území České republiky, aby dodavatelem byla česká firma a aby ona byla schopna také generovat tu přidanou hodnotu. Aby byla třeba ve stavební část dodávky jaderné elektrárny je nějakých 20-25%. Nevidím jediný důvod, proč by to měla dělat třeba francouzská firma Bouge. V obchodování. Na burze bych obchodoval pouze s přebytky. Ceny na burze neurčují ceny přímých obchodů. 5% se obchoduje přes burzu, ale ta burza determinuje veškerou cenu. Nechci se tady pouštět, že to jste ode mě a od dalších slyšeli, jak se cena tvoří. Prodej elektrárny elektrické energie zákazníkům za náklady plus přiměřenou maximální marži. Při vší úctě není možný, aby energetický sektor sil a průmysl skomíral a odcházel. Prostě není možný, tam je potřeba najít lepší balanc. Je třeba změnit vzorec kalkulace ceny elektrické energie a oddělit ji od ceny plynu jako takové. Založil bych státního obchodníka s elektrickou energií, alternativně, pokud to všem je čest 100% státní, nedává to smysl. U zemního plynu. Uzavřel bych dlouhodobé smlouvy na dodávky zemního plynu LNG, potrubní kombinace obojího a podobně. Zrušil bych obchodníky a zavedl cenové regulace dle zákona 526 roku 90. To jsou asi základní parametry toho, co bych jako navrhoval. Co se týče teplárenství jako takové, ekologizace zdrojů samozřejmě určitě, jenom je potřeba si uvědomit, že Česko koupil Gazprom, a tím pádem v podstatě já jsem seděl u takového stolu, to si nedovolím, tady seděl Bill Clinton a tady seděl Alexi Miller. A v tomto roce 26 tam jsem jedním z nejvých lobbystů za LNG, jo, v Americe. A co se z toho stalo, tak daleko jsem neviděl. Ta diskuze prostě probíhala. Jenom prostě tvrdím, že energetika jako taková je skutečně specifická záležitost, zásadní pro ekonomiku země a že nemůže podléhat úplně volné obchodu. Děkuju. Energetický mix, Česká republika musí na něj mít právo. Není možný. A ještě jedno, emisní povolenky. Emisní povolenky zafixovat jako primární aspekt. Teď myslím, přichází ten správný moment.